Do blázince snadno a rychle. To je název dnešního pořadu s Honzou Dlouhým a Oldou Lukášem. Dnešního asi spíš takové druhé části, protože před okamžikem jsme se bavili tady s Oldou Lukášem o jeho kauze s Českou televizí, která se dělá, ale teď tu máme Honzu Dlouhého, který se dostal jakýmsi nedopatřením do psychiatrické léčebny. A my si budeme povídat o tom, co se v té psychiatrické léčebně děje, z jakých okolností se tam dostal, jak se mu podařilo tam odsud uprchnout. Psychobrejk, nebo jak to říká? Ne, neuprchl. A zkrátka si přiblížit ty praktiky. Takže Honzo, já ti rovnou přidám slovo, tady moc otázek na tebe nemám, bude to tvými slovy, pojďme se tady o tom pobavit. Tak co máš pro nás nebo pro diváky jiného média za informace? Pro ty, kteří mě neznáte, tak jsem Honza Dlouhý, pořádal jsem zpočátku sám, pak společně tady s Oldou Lukášem a dalšími ze spolku Lidé a lidé demonstrace. Bojuji na Chocku proti ekologickému v uvozovkách zemědělství, kdy z Čech je vyvážena biomasa z německých bioplenek zpátky neekologické odpady. O tom se také někdy pobavíme v podstatě na těch demonstracích, které se uskutečnily, které jsme také natáčeli, tak se o tom krátce zmiňuješ. Ještě jsme se nedostali k podrobnostem, tak to by mohlo být tématem některých dalších pořadů. Tak dneska slavím vlastně měsíční výročí od zavření v psychiatrické léčebně Dobřany. Měsíční. A jak to bylo, jak se to schoulalo, prakticky ani jsem zpočátku vůbec nechápal. Asi víc informací v tento okamžik o tom, jak to bylo zinscenované, vám poví Olda. Přátelé, já jsem ho tam dostal a do dneška mi nepoděkoval. No, takový je to charakter. Ale teďko vážně, co se stalo? My jsme před tím měsícem měli shodou okolností jet právě sem, abychom zvážili možnosti mé obrany proti té kauze, kterou odvysílala na 168 ČT. A shodou okolností, den předtím jsme se samozřejmě podrobně domlouvali, jak mailem, tak vlastně telefonicky, jaký materiály si vezmeme, kdy pojedeme a tak dál. V 10 hodin, tuším ve čtvrtek, mi měl Honza volat, kde ho mám vyzvednout. V 10 hodin mi volá a ty dávajte dobrý pozor. Já jsem zvedl telefon, čtu, Jan Dlouhý, a říkám, no tak Honzo, tak kdepa tě vyzvednu? Chvilku ticho, žádná reakce, najednou v tom cvaklo a takovým hlubokým, zastřeným, ponurým hlasem se tam ozvala zřejmě nějaká nahrávka, protože jsem rozuměl každému třetímu, čtvrtému slovu, ale bylo z toho jasný, že to je nějaká něco jako zádušní mše nebo pohřební řeč, jako něco země lehká, co jeho duše nedokázala, a tak dál. A prostě tyhle ty řeči. Mě to strašně vyděsilo, protože v životě by nic takového neudělal. Tak jsem do toho mluvil, samozřejmě reakce žádná. Skončilo to, cvak a vyplo to. Tak jsem mu volal hned zpátky, protože jsem věděl, že musí být u telefonu. A my jsme to vždycky dělali tak, že já jsem mu zavolal a on, protože má paušál, mi okamžitě volá zpátky. Zkoušel jsem to 20krát, nic. Prostě reakce žádná. Mezitím mi volal kolega z Prahy, tak jsem mu řekl, co jde, ten to taky zkoušel, výsledek nic. Takže jsme se po 20 hodinách, po asi 20 minutách domluvili, že mám zavolat policajty, protože my jsme věděli, že na Honzu jsou dělané opakované útoky, nejen psychický, ale i fyzický. Několikrát dostal vejprask kvůli tomu, že volí Zemana, dokonce má nějakou ceduli na domku. A na Facebooku a dalších médiích je vystavován ukrutným tlakům a stresům, takže já jsem věděl, že prostě ten člověk to je fakticky, to má těžký a měl jsem o něj strach.
Takže jsem zavolal 158, řekl jsem jim, o co jde. No a na 158 mi řekli, jo, to je v pořádku, o tom jsme tady, my to zkusíme zjistit. Uplynulo nějakých půl hodiny a mezi tím jsem Honzovi volal ještě několikrát a teď koukám a dlouhý. Tak jsem to zvedl, měl jsem strach, že se ozvou zase nějaký takovýhle ty pohřební řeči a Honza úplně v pohodě říká, no tak čau, tak jak pa, a začal domlouvat, kdy pojedeme. Já mu říkám, ty vole, co jsi mi to udělal, co to mělo být? A on vůbec o ničem nevěděl, tak jsem mu vysvětlil, co se mi stalo, on z toho byl úplně na větvi. Tak já říkám, hele Honzo, prostě zajdi k policajtům nebo tam zavolej, že to je v pořádku, že se ti nic nestalo, že to je nějaká záhada a pak se mi ozvi a když budou policajti chtít, tak oni mi zavolají, já jim to vysvětlím ještě jednou. No tak jo, tak za chvíli, já už jsem jim volat nemohl, protože jsem měl malý kredit a už by mi to vydrželo na pár vteřin. Za chvíli mi volá, hele, Oldo, tak jsem tady, řekl jsem jim to, oni to zapsali a já ti dám ještě pana, já nevím, co to bylo za hodnost, na ucho. Tak jsem si vzal toho policajta, všechno jsem mu zopakoval, říkal jsem mu, hejte, je to moje vina, já jsem to způsobil, vzniklo to takhle a takhle, takže prosím vás, beru to na sebe, jo, v pohodě, všechno v pořádku. Dobrý, tak prosím vás, řekněte mu, že za 4 hodiny tam přijedu, vyzvednu ho dole. Jo, já mu to a teďko se zarazil a říkal, je, počkejte, to bude problém. My máme nějakou směrnici, podle který tyhle ty lidi máme vždycky poslat ještě na kontrolu, na psychiatrii, do nemocnice. Tak já jsem si říkal, to je divný. No tak dobře, tak hold, to se nedá nic dělat. Tak ho poslali do nemocnice na psychiatrii, to on vám už potom řekne sám. Ale zajímavý bylo, že hned tady na začátku, on tam přišel jako svobodný občan, dávali mu dechnout, dávali mu zkoušku na drogy, úplně čistý, na alkohol, na všecko. A on jim přišel jenom říct, že se nemusí obávat, že se mu nic nestalo, že je v pořádku. A oni ho vyhodnotili jako nějakého člověka, který ho najdou světovanou v Pangeitu, který je nebezpečný, a já nevím, co ještě, a začínali s ním podle toho nakládat. Tohle byla zajímavá chyba, doufám, že to byla jenom chyba, která stála na začátku těch všech událostí. A už jsem kecal dost dlouho, povídej. No takže já jsem přišel do Plzeňa obvodní oddělení, já jsem vůbec nevěděl, co se stalo, protože se soudu jsme mluvili jenom kratičce. No a sebrali mi občanku, nebo položil se na občanku a tu občanku už se mi nějak nehodlali vrátit. Hmm. Tak jsem začal čout takovou nějaký podraz. Potom říkali, že v tuhletom případě, že musí na mě zavolat záchranku a odvést na psychiatrické vyšetření. Já jsem nevěděl proč, protože jsem tam přišel dobrovolně, neměl jsem žádný sklony, nebyl jsem pod vlivem ničeho, dejchal jsem do Dregru 0,0. No pak mě naložili do záchranky, co jsem odmítal, věc na nějaké psychiatrické vyšetření, protože jsme pospíchali do Prahy na natáčení, no ale prostě musel jsem se záchrankou, no a tam jsem čekal na vyšetření. No a na základě čeho se teda rozhodli tě vlastně takhle odchytit a to by mě zajímalo. Zachovat tě v té psychiatrické léčebně. Ty jsi teda absolvoval nějaké to vyšetření? No mě odvezli v první fázi mě odvezli na vyšetření na Lochotín. Tam jsem čekal asi 2 hodiny pod dozorem, že jsem si nemohl ani jít ven zakouřit, už jsem tam byl jako nebezpečný zločinec. No a pak mi paní doktorka vyšetřovala, pak samozřejmě mi propustila ven a radila se s kolegy. No a pak jsem si šel pro výsledek a to dobrovolná hospitalizace na Borech. Dobrovolná hospitalizace? Dobrovolná hospitalizace, z mé strany dobrovolná teda. A ty jsi si přál být hospitalizovat? A nebo nedobrovolný transport do Břelantok. Malá možka, jestli můžu. No. Volal by z nemocnice a říká, hele Oldo, to je nějaký divný, oni do mě chtějí rvát nějaký prášky a že když si je nevezmu, takže mi vrazí injekci. Jsem říkal, to je nějaký divný, ale víš co, seber se, jdi na záchod a zmiz. Tam něco smrdí. Chvíli, můžeš, já jsem neměl občanku. A za chvíli mi volá to a říká, hele, to nepůjde, oni se mi ušli na záchod, už tu nějaký 2 bivouové a už mi hlídají jak nějakýho trestance. No ty prášky já jsem vzal, akorát je hodil pod jazyk,
protože to byla neskušená doktorka, tak při kontrole ústní dutiny, kterou prováděli prakticky každý, při každém podávání léku v Dobřanech, tak neskontrolovala, jestli nemám něco pod jazykem, samozřejmě já je tam měl skovan. A když se doktorka otočila, tak jsem vyplivnul, skoval jsem je do papírku, do kapsy, kdyby náhodou. Protože já jsem furt doufal, že odjedu autem. Já jsem tam do Plzně autem přijel a chtěl jsem odjet autem. Mně nesedí teda dobrovolná hospitalizace. Ty jsi si přál být hospitalizovaný. Ne, já jsem nechtěl být, já jsem se považoval. Takže ty jsi odmítl naprosto být hospitalizován? A protože odmítl být hospitalizován, tak dobrovolně, dobrovolně. Tak jsem byl násilně převezen do Dobřan. Tak mu vnutili ty driáky s tím, že když se nevezme, takže mu fouknou to in. Budu to aplikovat i někče. A měl jsi k dispozici mobilní telefon? Měl. A zavolat 158 nebo něco takového? To nenapadlo, ale mě to taky nenapadlo v té chvíli. To je první, co je to, co 158? Byla to pomoc, že prostě. Koho? Policajti, no, kteří mi tam poslali? No jasně. Proč ne? Pokud máš třeba v telefonu aplikaci na nahrávání hovoru, tak je to krásný materiál, potom až se z toho tam odtud dostaneš, tak s tím nakládat třeba. Jo. Nevím, nenapadlo tě to teda v tu chvíli. Nenapadlo. A ještě takhle, minulý týden jsem šel na policii České republiky, na to obvodní oddělení, aby mi ukázali ve spisu, na jakým základě mi policie vlastně deportovala nebo nařídila deportaci na psychiatry. Prostě oni tam něco zapisovali. Zatím se nic nenašlo. Tam byla nějaká ta, jak se zmizel, ta regule, že oni musí teda tam odvést na vyšetření. Ne, to je nějaká směrnice, ale on zašel pro zápis z toho, co tam vypovídal, plus to, co jsem říkal já do telefonu. Oni něco zapisovali. A zatím nic není. Ale to zmizelo, nic nemají. Jo, tady už to začíná spadit. Takže nedali ti nic? Ne, ne. Takže já jsem tam poslal písemnou žádost a budeme čekat, jestli odpoví nebo neodpoví. V té nemocnici a stylem. Jsi teda požádal o rekreaci v Dobřanech. No, v té nemocnici jsem říkal, že jsem nemám snahy sám sebe poškodit ani ublížit nikomu v okolí. Mm-hmm. Tudíž považuji deportaci do Dobřan naprosto za nezákonnou a proti listině základních práv a svobod. Mm-hmm. Dobře, takže v tuto chvíli jsi byl tady v Dobřanech. No a paní doktorka teda, tady si vezmu zprávu od paní doktorky. Má zajímavé jméno, paní Nevena Mandlíková. Byla to velice mladá doktorka, řekl bych, 30 žijí, nebo to je ještě fakultní nemocnice Plzeň. A ona se napsala: pro výraznou paranoidní bludnou produkci a nespolupráci při zmínce o hospitalizaci podán ve 14.10 haloperidol 3 mg a rivotril 1 mg, to jsou ty prášky, které se nespol. Pacienta odesílám bez jeho souhlasu sanitou s doprovodem do PN v Dobřanech, domluveno s doktorkou Pelechovou. Takže mě odvezli, zabouchli mě bez souhlasu a vezli mě do Dobřan. Tak v Dobřanech jsem postoupil opětovné přijetí a opět tam byla velice mladá paní doktorka, opět od 30 let, řekl bych, že obě dvě lékařky byly výrazné sluníčkářky. Dobře, a v těch, tam... I v těch Dobřanech se bránil. A je, já jsem pořád nechápal, proč jsem tam. Ty jsi tam pral, nebo co já tam jsem, já jsem na nic, žádný fyzický násilí. Ale oni u tebe našli ty prášky, co si odmítnul spolu, ne? Ne, ty jsi až ukázal v Dobřanech. V Dobřanech, no. Jo, ty jsi ukázal v Dobřanech, já jsem říkal, já pod žádnýma práškama nejsem. A to vyhodnotili jako agresivní chování? To asi vyhodnotili jako agresivní chování, že jsem nespol k prášky, aby už mi vezli o blblýho. Ono to funguje všude možně různě. My jsme vlastně měli v České nezávislé televizi pana Jaroslava Nováka, který byl v psychiatrické léčebně zase v Bohnicích. A to je taky zajímavý příběh, taky doporučuji. Pošlu odkaz samozřejmě. Tam také si tam nějakou dobu pobyl a vyprávěl. Nakonec se tam odtud dostal, říkal, že bychom se v podstatě měli podívat napřed nad kukaččím hnízdem, že by podle toho mohli udělat dvojku. To jo. Ale mě tady zajímá teď teda Honza Dlouhý, jak to teda pokračovalo, jak se k tobě chovali, jestli... Takže oni tě dopovali tady léky, jaký... Takže Dobřanech... Nebo léky, kdo ví, co to je. Dobřanech bylo přijetí, opět jsem se bránil listinou základních práv a svobod, což považovala paní doktorka za patrně nepřiměřenou obranu,
a rezime. Na základě aktuálního zdravotního stavu pacienta je indikováno nedobrovolné přijetí k hospitalizaci. Sám dobrovolný vstup odmítá podepsat. Při vstupní vyšetření jevil zjevné známky duševní choroby. A jaký duševní choroby? Já se na to ptám, protože potom řeknu, co mi řekl ředitel. Pod vlivem této duševní choroby ohrožoval jak sebe, tak své okolí. Jo, tady s paní doktorkou naprosto nesouhlasím, protože se neměl žádný tendence nikoho ohrožovat. Neby zajímaly nějaké třeba kamerové nahrávky nebo hlasové nahrávky, kde by oni mohli prokázat toto své tvrzení? Martino, nevím, já jsem kameru neměl, já jsem si to nenahrával. No tak oni třeba, že jo, že oni by třeba to měli mít podložené svými materiály, jo, samozřejmě já vím, že to je velmi naivní, já to říkám spíš jen tak, ale... Já, jestli můžu, to zkusím specifikovat. Já jsem byl asi třetí den u pana ředitele nemocnice, kterýmu jsem oznámil, že si ho jedu vyzvednout den předtím. Předtím jsem byl ještě u soudu, abych zjistil, co vlastně to obnáší a přeskočím, co se tam odehrávalo. Přijel jsem k panu řediteli a říkám mu, a jako na základě čeho z toho jsem vlastně dostali, nebo co jste mu diagnostikovali, z čeho ho léčíte. A on použil nějaký terminus technicus, ale bylo v tom nějaký bludy. To je to, co se říkalo. Bipolární porucha. No, s paranoidními bludy. Paranoidní bludy, něco takového. Mm-hmm. A já mu říkám, a pane řediteli, mohl byste mi upřesnit, jak se u něj ty paranoidní bludy projevily? A on říká, no zaprvé, říká, že se zná s různýma známýma osobnostma a lidma v nejvyšší politice, a pak, že jsou tu všelijaký takový ty konspirační věci. Chemtrails a tohle to všecko. A já jsem ho nechal vypovídat a říkám, pane řediteli, tak to si mě tu nechte taky. Protože já vám řeknu to tež. Já vím, že vaše zkušenost vám říká, že to je jinak, ale tady jste sekli úplně vedle. Protože on skutečně je v kontaktu s řadou významných lidí v nejvyšší politice. A pokud jde o ty konspirační teorie, tak vám můžu celou noc vám můžu vyprávět o tom, co všechno se děje, a dával vám k tomu důkazy. Ne, ale vy jste ty důkazy mohli podat v podstatě tím, pane řediteli, tady máte YouTube kanál a na této naší společné demonstraci někteří tyhle ty známí politici vystupují. Teď se podívejte sám a možná, jestli třeba, já nevím. No, myslím si, že ho to trochu zarazilo, protože viděl, že jako vím přesně, o čem mluvím, a že si uvědomil, že asi ujeli vedle. Já chápu, že oni mají nějaký šablony, podle těch to sekají, ale u toho Honzu evidentně nedošlo k tomu, aby ho někdo vyslech. Ten jeho příběh. No a dopadlo to tak, že ho za odměnu strčili, jak se jmenovala ta luxusní hacienda v tom blázince? Jak jsem byl milej na paní doktorku, tak mi šupli na pavilon 13, ale to už bylo všechno dopředu domluvený, protože připravený. Už když mě tam vezli z Plzně, tak už mi bylo řečeno, že půl na 13. A já nevěděl, co to je 13 v Dubřanech. Až potom, tak jedeme na 13. Tyko, to byl pro mě teda naprostý šok. Jako opravdu, přátelé, to, dneska se tomu směju, ale v tu chvíli mi bylo, ne do breku, ale já, to byl takový pocit naprostý beznadě. Zabouchnu za váma dveře, v rohu byly akorát bažanty na vymočení, a pokud chtěl člověk na velkou, tak musel zaklepat, aby ho milosti vypustili z té místnosti. V rozích proti sobě kamery. Takže a ležel jsem ještě první noc, ležel na zemi. To bylo prostě tragické. Jo, a potom ještě to vůbec, že hadry tam člověk neměl, mobilní telefon, ten mu sebrali hned při vstupu. A další věc, která mi byla ukázána, byly kopky. Takže bylo mi řečeno, tam tě zavřeme, když budeš zlobit. Co to bylo, ty kopky? Ty kopky, to jsou místnosti, já tam nebyl, neviděl jsem, nechtěl jsem se tam dostat, jsou tam zavíráně jakoby nepřizpůsobivý a je to údajně tak, třikrát čtyři metry místnost s tureckým záchodem bez okna. A tam je nechávají vykvasit 5 dní. S tureckým záchodem? S tureckým záchodem. Tenhle tam je taky radši nepoužívají. Tak a já jsem za ním byl druhý den, zjistit co a jak, takže umožnili mi s ním mluvit pár minutek jenom za ocelovými dveřma v takové přijímací hale.
Byla to, tam, to už si nepamatuju. Byla tam to. Doktorka a dva ty bivojové. Já jsem jí zopakoval, jak se tam celý ten příběh, jak se tam dostal. Jo? Honzovi jsem se za to omlouval, že jsem prostě nechtěl tuhle to udělat. Čili ona slyšela, že to, co on jim říkal, je pravda. Mm-hmm. Výsledek 0, nic. Takže pak jsem za ním byl ještě několikrát, já tam byl prakticky každý den. Plus tam začalo chodit ještě víc lidí, protože jsem tu informaci zase samozřejmě poslal dál. No a výsledek byl ten, že a u toho ředitele jsem byl, že ho potom přeřadili na, do lepší kategorie, do kategorie bláznů ne tolik nebezpečných. No a ještě bych se chtěl vrátit k té 13. Tam byl člověk, který už je tam 27 let. Díky tomu, co je tam podáváno za hypnotika, tak už je, chodí, jako ten člověk je absolutně nezařaditelný do společnosti. No, zavadina, no. Slinta, zavadina. Prostě humus. Hmm. Jak tam mluví s těma pacientama, nebo pacientama, jo, jenom si dovolím citovat. Drž si to žrádlo, nebo tě ho dokupuju do držky. Jo, ošetřovatel Heyman u večeře. Tak takhle se tam jedná s těma lidma. Hmm. Jako tady vůbec, to je příšen. Když jsem tam za ním byl po druhý, tak na místě mi napsal Honza zmocnění, aby ho mohl zastupovat, abych mohl jít k soudu a k řediteli. A já jsem mu to teda diktoval, on tam jednu větu napsal dokonce dvakrát, ale když potom za 3 dny jsem mu to ukazoval, tak si vůbec nevzpomněl, že něco takového psal. Říkal, jo, to je moje písmo, dokonce tam měl 2 svoje podpisy a vůbec si nevzpomněl, že to psal. Takže ty léky... A mě ještě zajímá, ty jsi vlastně opustil jeden ze svých závazků, například psa, kterého jsi měl doma nebo v kanceláři, co jsem slyšel, my jsme se o tom vlastně bavili. A to jsem řešil tenkrát s Oldou, když jsme se vlastně setkali před měsícem a bavili jsme se o tom, protože my jsme vlastně byli spolu a řešili jsme nějaké věci, kdy tebe vlastně odvezli a ty jsi se snažil dostat k tomu psovi, aby vlastně nepošel hlady, protože bylo jasný a evidentní, že tam Honza zůstane několik dnů a co pak se psem. Jo. Jak se oni zachovali teda? Já začnu a pak to dopovídáš. No. Mně řekli tam, přímo ještě byl na té 13, že to s Honzou řeší sociální pracovnice a že oni se o toho psa nějakým způsobem postarají. Nestalo se vůbec nic. Mm-hmm. Takže pak, když jsem tam byl další den nebo za 2 dny, ještě s jeho tátou a jeho manželkou nebo... Ne, to byla nevlastní sestra. Nebo nevlastní sestrou, tak potom s ní ona telefonovala na policajty, tak se to nějak vyřešilo, že tam bude starosta nosit žrádlo. Ale Dobřanský nezajistili nic. A díky dobrým přátelům se to potom vyřešilo ještě lépe, ale teď mluvte, Honzo. No, takže zase se mi potom postaral, po týdnu Martina vrátil, a měl ho u sebe doma z jeho pejsky v novým Kramolíně u Domažlice. Ale problém se k němu nějak dostat? Nebo vůbec to nikdo neřešil? Vlastně ne, neřešil to vůbec nikdo. Jako, a díky tomu, že já jsem nebyl schopný nikam zavolat, mobil se neměl. Jako, potom už. Nešlo řešit nic. Ještě, takže vlastně tady, díky tomu, že máš vlastně tady kolegu a kamaráda, no, jako díky kamarádům, postaral, tak pes třeba přežil. Barunka no, přežila. No, jednoznačně. Jak na té 13, jak tady Olda se zmínil, že jsem si nic nepamatoval, já si nepamatuju celý pobyt, kromě prvního dne. Mm-hmm. Fakt. Jako já si nepamatuju ani potom přesun, jak říká Olda, do té lepší kategorie na ten Pavlon 1. A nějaký ústřižky nemáš třeba, něco? No, ústřižky se mi vybavují. Protože jak oni, mě totiž zajímá, jak oni vlastně potom charakterizují člověka jako zdravého, když ještě nadopují vlastně nějakými farmaky. To taky nevím. A jak oni potom dojdou k závěru, že jsi zdravý, to musí přece jedině horší. To vůbec nevím. Takže vlastně pokud jdeš do bláznice, když to takhle řeknu, tak já si myslím, nadopují tě těmi prášky, tak pak a nejhorší je, že už to nejsou jenom prášky a zdá se, že tam funguje, ale na to nemám přímý důkaz, že tam funguje i distribuce velmi nepěkných drog. Jako tady ty prášky, to bylo jasná vymývárna mozku a patrně jsem tam měl zůstat na té 13. To akorát díky intervenci Oldy a dalších lidí, tak jsem byl přeřazený po asi 6 dnech, myslím, že to bylo po 6 dnech, právě na to volnější oddělení,
kde už nebyly. Tady na té 13. to byly vrazy, jedna třetina byly hodně tmaví Češi, pak ta třetina to byly takový ty grázlové, a třetina to už byly takový lidi, kteří jsou tam jako by stali inventář. To je pravdy na tom, že tam dávají zborský věznice klientelu. A víte, setkal jsem se tam s vrahama, tak já nevím. Prostě. Já chápu, že tenhle ten rozhovor je takovým jako raději v takovém jakoby úhlu, kdy se o tom nechceme přímo bavit. No, jak jsi tam byl dlouho? No ještě se zmíním o té, my přestěhovali na ten pavilon 1 a první dojem, který si pamatuju, to je další, pavilon 1 si opět nepamatuju. Fakt si nepamatuju, kde jsem spal, vůbec nevím, jaká je to budova, ale to, co si pamatuju z té jedničky, že tam byl opět jeden vrah, který je tam 6 let za brutální vraždu. A další věc, která mi utkvěla v paměti, když jsem překročil prach, když se odevřely dveře, cítil jsem zápach spálen trávy, takže tam jela tráva ve velkém. A pak si pamatuju, když jsem se těch ostatních pacientů ptal, co to má jako znamenat, jestli se tam kouří tráva, no a oni, nevím kdo, to fakt jako nepamatuju si vůbec tváře nikoho, tak mi říkali, kdyby jenom tráva, tady se jede i ve tvrdém. Ale to říkali pacienti. To říkali to pacienti neměl. A já si myslím, že to, jo, viděl jsem tam stříkačku jednou. Jasně. Takže... No tak vám to mohla být klidně stříkačka od těch doktorů. Nebyla. Ale vzhledem tomu, že tam byla jen tak evidentně, volně asi. Evidentně tak to... nebyla. Jasně. Dobře, no, tak a mě zajímá, ty jsi vlastně byl teda na pokoji, jak říkáš, s nějakým vrahem. Úplně bez problémů. Jako jo, normálně no, se tam chodili mezi sebou. No tam jsou, no, prostě on to asi hraje na blázna, přitom by měl... Takže vlastně oni vezmou člověka, kterýho si oni vyhodnotí jako psychicky narušenýho. Šupnou mezi vrahy. Pak z něj toho psychicky narušenýho udělají těmi prášky a šoupnou tě nové mezi lidi, vrahy a tam se prostě pohybujete volně mezi sebou. Nebo třeba byl jsi na pokoji s nějakým tokeným člověkem, vzpomeneš si na to třeba? Já nevím. Já nevím, tam jich bylo většina, ne takový. No tam se leželo, to si pamatuju, protože ten první den si fakt pamatuju a ještě druhý den ráno, než jsem byl totálně svetovaný, tak si pamatuju, že tam bylo 16 a na tom druhém pokoji asi 18 lůžek. A ty si tady ty prášky právě nechtěl? Lůže na zemi nebo... Ne, to byly normální, ale první den jsem měl přistýlku na zem, protože jsem se tam nevyšel. Je to plný. Bylo to plný. Velký zájem rekreantů. No, ale kopky byly prázdné. Lidi jezdí na dovolený různě, že? Dobře, a jak jsi tam tady byl dlouho? No tak, byl jsem na 16 dní. 16 dní? Vlastně prvních asi, myslím, 6 dní, že jsem byl tady na té... nebo 9 dní, na té 13, pak na té jedničce a pak mi zase už dali na lepší hotel a to bylo hotelového typu, opravdu to bylo dvoulužák se sociálkou a koupelnou. Erotický masáž. To tam chyběly teda. No. Ale přišla ti účtenka ještě? Ne, přišla mi žádná. Ne. Už se neplatí tam už, tam už to bylo teda daleko lepší a mám takový pocit, že ke konci už mi ubírali i medikamenty, aby mu, protože se blížil, bylo jasný, že ho budou muset pustit. No, tam už byl tak široký nátlak ze všech stran, to se rozjela celá republiková kampaň, že to bylo neudržitelné. To je právě zajímavý, že oni vlastně vezmou člověka jen tak, šopnou ho tam a pokud nemáš známosti, tak se tam to nedostaneš. A to je meritum celého problému. Já jsem si to pak uvědomil, když jsem mluvil s tím ředitelem a říkal jsem, takže já vlastně, když se budu chtít zbavit nějakého nepohodlného člověka, tak udělám přesně to, co jsem udělal s Honzou, ale udělám to se zlým úmyslem, ne s dobrým, jako jsem to udělal v tomhle případě. Zavolám, hlejte, Franta Vonásek je nějaký divný, světovaný, že nás tady pozabíjí, nebo že se pověsí a tohle to všecko. Přijďte si pro něj a mám od něj pokoj. A protože na jeho podporu by nikdo takovouhle kampaně neudělal, jako v případě Honzy, který je poměrně hodně známý, tak ten člověk tam může skýstnout na půl roku, na rok, anebo... On třeba ten případ toho Jaroslava Nováka, který byl taky zavřen tady v Bohnicích na psychiatrické léčebně, tak oni se starali právě doktoři, nebo doktor Norbert Naxera s Dimitrem Petrovem. Jo. U toho jsem se taky nachomítal. No to je ta pobíral. Kauza exekučního zločinu. Ano, to je ta kauza. No to jsou... je ta kauza, jak si televize Prima, troufnu si říct, vymyslela,
že on, pan Novák, že hrozí střelnou zbraní. Že to bylo s tou exekucí něco. Bylo to spojeno s tou exekucí, jako vlastně přepady v tom bytě, ano. Jak se tam chtěli k němu dostat. Dodnes televize Prima nedoložila důkazy toho, že pan Novák nějakou střelnou zbraň nebo jinou měl a že si chtěl ublížit nebo něco takového. To jsme také vyzvali. A pan Novák je invalidní důchodce ještě. Pan Novák je invalidní důchodce. Skutečně na tom není finančně dobře, to jsme i vyzývali diváky tenkrát v České nezávislé televizi, jestli by mohli pomoci panu Novákovi, tak rovnou můžu aktualizovat informaci, kolik přispěli panu Novákovi, aby si mohl zaplatit advokáta. Je to přesně 0 korun, takže děkujeme divákům České nezávislé televize, že pomohli panu Novákovi. Vážení diváci, natáčení, zpracovávání a vydávání pořadů Jiného média.cz je nesmírně časově a finančně náročné. Četnost a kvalita naší práce se přímo odvíjí od způsobu a výše vašeho proaktivního zájmu. Vězte, že bez vás to dlouhodobě nepůjde. Proto pokud naši činnost shledáváte za alespoň do určité míry společensky prospěšnou, zvažte, prosíme, svoji podporu. Pomoci nám můžete ve formě vlastního aktivismu, například založením a provozováním dalšího kanálu, anebo alespoň finančně, byť drobně, pravidelnou vámi zvolenou měsíční částkou. Za jakoukoliv pomoc děkujeme. You are going to be a weapon of mass devastation. Work, Diva! Yes, mama! Telling you, Teal, if we don't find a way out of this soon, I'm going to lose it. Lose it. It means go crazy. Nuts. Insane. Bonzo, no longer in possession of one's faculties, three fries short of a happy meal. Takže pan Novák v podstatě nemá z čeho hradit ani tu advokátní pomoc, kterou mu poskytl na Bernaxera s panem Petrovem. Nicméně, mohl bych se rovnou zeptat, jak to vlastně pokračuje s tím panem Novákem, jo, jak je to, co se děje dál, ale to můžeme vzít příště. Takže na to se určitě podívejte. Pan Novák, jak jsem zmiňoval vlastně hovoru tady s Oldou v předchozím pořadu, tak měl svoji vlastní kauzu. Takže byl si tam 16 dní, dostal si se tam odtud teda jenom díky tomu, že byl vyvíjen nějaký tlak na ně, známosti. Dostal se díky intervencím přátel a jedné paní poslankyně, která si nepřeje být jmenována. A co plánuješ teď v tuto dobu? A musel jsi něco podepsat, když tě pouštili? No. Vlastně díky tomu, že šel jsi na revers, nebo jsi šel? Ano, já jsem šel na revers, ale na revers nemůže jít člověk, který tam je nedobrovolně. Takže jasně. Den před, vlastně ve čtvrtek, před propuštěním, mi oznámili, nebo den předem, že budu muset podepsat dobrovolný vstup. To je hezký, no, takže jo. Ty jsi měl vlastně... Já jsem měl na výběr, buď to čekat na odvolání ke krajskému soudu, kde vzhledem ke kauze Krylová... Tak my víme, jak dlouho trvají soudy, takže to by si se načekal, no. No, já si myslím, teďko v kauze Tomáše Hortela versus Krylová to půjde rychle, ale mě by ten soud natahovali a možná díky tuhletej kauze kvůli tomu Tomášovi by to nedopadlo. Takže já jsem radši zvolil variantu podepsat ten dobrovolný vstup. A když si podepsal, jenže tady je právě potíž, jo. Kdyby si podepsal třeba dobrovolný vstup na začátku, pak by si chtěl... Pak můžu udělat reverz. No jo, ale problém, jo. Ty napíšeš reverz, oni teda OK, tak si podepsal reverz, tak tě pouště. A na základě toho přijde doktor a rovnou tě odebere nedobrovolně a už nemůžeš, jo. To je jenom takový podotknutí, že bys tě stejně pravděpodobně nepropustili. Ale teď si tam teda byl nedobrovolně, aby tě mohli propustit, tak tě jakoby propustili, byl jsi tam potom následně dobrovolně a hned potom si podepsal reverz. Tak druhý den se podepsal reverz panečku. A pustili mě z blázince domů. A jak se cítíš teď po té době? Říkal jsi vlastně... Dostýská jsem. Cítím se teda mizerně ještě pořád. Říkal jsi, ty prášky na tebe ještě působí, před chvilku jsme se bavili mimo kameru.
Až teďko v úterý jsem si vlastně uvědomil, že tam byl za mnou Pavel Hlávka ze Svobodným vysílače. To bylo, já jsem v úterý volal Vítkovi Jiráskovi, který měl narozeniny, a bavili jsme se, že tady budeme natáčet tuto reportáž. No a Vítek říkal, no ty už Pavel Hlávka s tebou něco natáčel. A jsem říkal, a kdy? To já se prostě nechápal. Já vůbec nevěděl, já jsem nevěděl 14-3 neděl vlastně po tom, co tam ten Pavel byl. Tak jsem nevěděl, že tam Pavel byl. Až potom, když mi říkal, a já jsem tam byl s tím a tím, jo, pak mi jsem si vzpomněl, nebo takový střípky, taková tak, mozaika. Co si chceš pamatovat, když s tebe těma práškama udělají vlastně nakládaný ananas, no tak to je těžký, že jo. Já když jsem za ním byl na té 13 se podívat a viděl jsem, jak tam transportovali mezi těma ocelovými dveřma, tam jsou ocelové dveře všude, jak tam transportovali jednotlivý ty lidi, třeba k návštěvě, nebo já nemyslel na záchod, nebo co, tak to byly takové trosky, že jsem si říkal, pane bože, co se těm lidem stalo? No ale když je krmí měsíce a roky takovýhlema drákama, no tak to je jasný. No. Takže vlastně lidi tam přijdou v nějakém stavu a oni z tebe tuto trosku udělají. To není léčebna, to je prostě devastace člověka. Ale to je stejný jako z vězni. Jo. V podstatě, když vezmeš nějakého kriminálníka a umístíš do vězení, tak to, co potom vyjde z vězení, tak logicky nemůže být vylečený člověk. Jo. No, to prostě ten přístup tam dostane vysokou školu zločinu. V podstatě, jako tím, že někoho zavřeme do vězení, tím nevyřešíme ten problém, měla by se řešit příčina. A to je v podstatě to, jakým se ten člověk nacházel okolí a s čím přišel do styku a nějakou prostě odbornou pomoc, jo, a ne touhletou formou určitě. No. Nicméně, když známe tu příčinu skutečnou, jaká je v tom našem systému, v tom našem režimu, dalo by se říct, no tak potom se nemůžeme divit, že tu máme... Já pořád se snažím věřit trošku na to, že všechno bylo souhra náhod. Náhodou, je všechno náhoda. Lidi potkávají se náhodou. Mě někdo zavolal náhodou. Je to další podivná náhoda. Ve chvíli, kdy mi měl volat Honza, aby jsme se domluvili na odjezdu do Prahy. Mm-hmm. Náhodou se tam místo toho objevila nějaká nahrávka, která mě k smrti vyděsila. Náhodou potom, když šel k policajtům, tak ho vyhodnotili ne jako občana, který přinesl informaci zvenku, ale jako někoho, koho sebrali obrazně řečeno ve škarpě. Náhodou ho poslali do nemocnice, kde ho doktorka náhodou vůbec nevyslechla, co se stalo, co za tím stojí. Pak ho náhodou odvezli do Dobřan, kde ho náhodou strčili mezi vrahy, mezi to nejhorší, co tam mají. A je to prostě řetěz takových zajímavých náhod za sebou. Všichni potkávají se jen tak dál náhodou. Oni náhody neexistují. To všichni víme. Ne, já si myslím, že to je život je. Hejte, ještě k té léčbě v těch Dobřanech. Tam byl, to už jsem byl na té, to byl Pavel, ten luxusní, ten dvoulůžák. Tak tam takže byl zlacený prkínka a podobně. Jednou si dole, jednou nahoře. Jo. Tam už nebyly vrazi, ale tam byly docela taková banda kamarádů, protože se tam scházeli už po několikátý, jo. Ty jsi tam říkala, že už je tam po pátý, pořezaný. Já mám tady jizvu, když jsem měl tříštivou zlomeninu, následně pak jsem tam měl dlahu a museli mi to vyndavat. A oni mi říkali, je takovou krásnou jizvu a to si tady ještě, jo, že se podřezal. Ale když se na tu jizvu dívám, tak ty to máš správně, jo, protože když se chceš vlastně vykrvit, tak tu jizvu děláš vlastně takhle. Já nevím, to dělá pan... Oni to dělají takhle chybně, že? Tak to dělá pan profesor Pavelka na ortopedii v plzeňské fakulce. Jo, a byl tam kluk, který měl furt kapucu. A jsem říkal, sakra, tady je 30 stupňů, sundej tu kapucu. Ne, já mám fobii z lidí. A já jsem říkal, a jak se z té fobie chceš zbavit? Jo, musíš jí sundat a zvykat si na to prostředí, kdy tady ti nikdo neublíží. A vzpomněl jsem si na případ, když jsem Barunku cvičil. Takže nikdo ti neublíží? No ne, tam opravdu ta 27. Jenom tě tam nechali. Ne, ta 27. to už byl opravdu takový normální režim v uvozovkách od 8 do 8. Do večera jsme mohli mít mobily, pak od 8 od večera do 8 na nabíječce, kterou jsme nesměli mít přes den, protože bychom se asi na ní mohli obysit, nebo já nevím. A já jsem na té doktorce tenkrát povídal, nebo tomu klukovi, já jsem říkal, jak se toho chceš zbavit?
Jo, já si pamatuju, když jsem Barunku, která byla hodně bázlivá, odnaučoval, to je Barunka, je moje šestiletá boxérka, pes. A jak jsem jí připravoval na chovnost a chtěl jsem jí odnaučit, aby se bála výstřelu, tak jsem byl domluvený se střelcem, že ji budu hladit, aby cítila pocit bezpečí, a on na můj povel vystřelí. No a vlastně tak ten podmíněný reflex jsme u ní vypistovali, pak jsem chodil od ní dál a dál, až prostě to zvíře se do dneška nebojí žádnou výstřelu. Ale to by měli udělat prakticky to samý s tím klukem. No, ono bojí, nebolí, oni mají nějaký ten prach, nějakou tu citlivost na ten zvuk, že jo? Ono se nemusí... Ne, to byl strach prostě... Ne, já teď nemluvím o klukovi, já teď mluvím o psovi. Jo, že to je něco trochu jiného, oni mají jiný ten citlivý zvuk a když je nad nějaký decibel, tak je to bolí a oni se pak ani nejde o to, že by se lekli nebo báli. Jo. Ne, bojí se. Tady byl strach. Jasně. A tak takový princip... No, chci si říct, že všichni dobře, neléčí. Ale oni jim fedrují prášky, maximálně jim tam hodí omalovánky a křížovky. A taky s ním omalovánky. Jo. Maloval jsi? Jo. No, to si, docela jsme se zasmáli, jsem si volal s Neuliskou, která mi docela solidně podržela psychicky, tak asi se tam nehádáme o tu zelenou pastelku. Zkoušel jsi si obrázky, to budeš za pár let prodávat jako Picasso. Obrázky jsi si opravdu neodnes. Můžeme otevřít nějakou galerii třeba v Nových Butovicích? Jo. Tvých jako malovánek. Ne, já jedinou trojku na základce jsem měl v 6. třídě a to zkreslení, takže... Moje výpadnění. To ti závidím, já jsem na tom byl hůř. Za moc nestojí. Nařídit li ti nějakou léčbu po opuštění dobře, nějaký kontroly nebo něco takového? No, samozřejmě, že jsem se musel nahlásit u psychiatričky v Plzni, tam mi dala akorát prášky na spaní, které neberu, protože bych byl úplně mimo. A spíš normálně? Spíš normálně. Proč ti dala prášky na spaní? Nebylo to v souvislosti s tím, on jak nebylo byl... to v souvislosti s nějakou farmaceutickou firmou? jak byl mezi těmi vrahy, tak to samozřejmě. Mě samotnou, a byl jsem tam zlomek času, co tam byl on, tak jsem fakt nemohl spát a normálně se mi to promítalo před očima, to prostředí, ty strašné existence, který jsem tam viděl. A byl jsem z toho na mrtvici, když jsem si představil, že on tam je. Jo. Takže on si to nechce připustit, ale podle mě to v něm zanechalo nějaký stopy taky. Jo. Hele, Oldo, tak mě napadá. My jste vlastně dělávali dřív ty různé demonstrace a teď si nemohu nepovšimnout, že demonstrace utichly. Asi máte jiné myšlenky, než dělat demonstrace, že jo? Ono možná, jestli tyhle ty akcičky tak nějak jako nezastavily ty demonstrace, abyste se jim nemohli věnovat a pokračovat v tom informování. Ono možná to informování mělo nějaký smysl. V tom máš naprostou pravdu. My jsme se rozhodli, že při nejmenším na nějakou dobu žádné demonstrace dělat nebudeme. Má to několik důvodů. Jednak to, že tady v Praze lidi nechodí. Pražánky to nezajímá, ty nechodí. A ty, co tam přijdou, tak jsou třeba až z Moravy. Takže to je první věc, pro kterou to nemá smysl. Za druhý, těch demonstrací už je tak obrovský množství, zejména ze strany sluníčkářů, že vlastně v ty inkriminované dny, kdy je nějaký výročí, se v Praze koná nebo je ohlášeno třeba 30-50 demonstrací na jednou. Takže to ztrácí smysl. To je problém, ne? Magistrát to nevyhodnocuje, čili na těch zablokovaných místech vlastně se demonstrace žádné nekonají a oni místo, aby tuhle ty žadatele z těch dalších vyškrtli automaticky, tak nic se neděje. No a pak samozřejmě jsou to ty útoky proti nám, který nabírají na grádech. První útok byl vlastně ta kauza Krylová. Tam došlo jenom k tomu, že jsme předali Tomášovi Ortelovi cenu udělenou Mezinárodním výborem, cenu odkazu Karla Kryla a tím to všechno začalo. Do dneška se to vleče, v prvním kole nás smetli, druhý kolo teprve bude a je to něco naprosto neuvěřitelného. V době, kdy máme svobodu slova, v době, kdy sluníčkáři urážejí Zemana, říkají, že má rakovinu, že je před smrtí, já nevím co všecko, tak my předáme papír Tomášovi jako jednomu z vlastenců, dali jsme to ještě několika dalším lidem a za to předání vlastně zlikvidovali náš spolek. Dali na nás exekuci, zaplatili jsme 40 tisíc, 20 tisíc byla exekuce a hned to šoupli exekutorovi do Prahy z Plzně, ten si dal další 20. No a samozřejmě, protože jsme ty peníze neměli, tak jsme všechno museli zaplatit z osobních rodinných zdrojů našich členů. No a teďko výsledek je ten, že když ty lidi vidí, jak se stát k nám chová
Přičemž my jsme nechtěli nic jiného, než chránit prezidenta, chránit spravedlnost, chránit dodržování zákonů, chránit kulturní dědictví, nic víc jsme nechtěli. Tak se ty lidi otrávili a řekli, kašleme na to, to vůbec nemá smysl, a vlastně to sdružení už skoro zaniklo. Ačkoliv ještě neproběhl ten soud, není pravomocný. Jo? Takže to byl první útok, pak byly další nějaké útoky, některé byly kybernetický, některé byly fyzický, některé byly jinýho typu. Vyvrcholilo to tou televizí a samozřejmě zavřením tou internací Honzy. Tady se čeká opravdu na každou příležitost. Já nemám pochyb nad tím, že jsou nějaké databáze, kam se zapisují různé zápisky, a když se to hodí, tak se to vytáhne, a pak si byl 16 dní vlastně zavřený v psychiatrické léčebně. Ale to je na tom nejhorší, že jak v tom mém případě, tak v jeho případě. Radši, to jsem možná neměl říkat, abych nebyl vyhodnocen jako paranoidní. Ne, to si řekl dobře. Nás jako lidi de facto zničili, způsobili nám naprosto nevratné škody. Protože po shlednutí té televize, důkazem čehož jsou ty trestní oznámení, které na základě toho na mě přišly, tak vlastně zničili můj image a já nemám šanci se proti tomu bránit, protože já nemám žádný takový obrovský médium. Honzu, no a u mě to samý. Honzu je to samý. Teď, když já se někde objevím, proto jsem se rozhodl, že se stáhnu z politiky, aspoň na nějakou dobu, protože já, když se někde objevím, první, co bude, že vytáhnu, a to je ten, co vyrábí ty fejky. A já někomu nevysvětlím, že jediný fake, který se vyrobil, byl fake, který vyrobila televize česká, o mě jako výrobci fejku. Já jsem nikdy žádný fejky nevyráběl. A tak teď máme takovou krásnou příležitost, když někdo na tebe takhle vystoupí, tak říct, fajn, tady je protireportáž, a dáš pouze odkaz na to video, nebo na to předchozí video. Je to... No a on za to samý. A já to budu mít to samý. Objeví, jo, to je ten slovo blázince, že jo? A to mě vlastně propustili v pátek, a já jsem jel za kamarádem, za Martinem Vrátilem, který se mi hlídal po barunku, přijel jsem tam 9 hodin a v 9 hodin zpátky večer, to nic nejelo. Vlak mi nejel, protože já jsem byl nafetovaný tak práškama, že jsem autem nemohl jet. Já se nemohl řídit 14 dní, prakticky. Jako já jsem, myslím si, že jsem byl zodpovědný vůči lidem, že jsem za ten volant nesel. No, tak jsem tam přijel večer, tak jsem u Martina přespal, jel jsem až druhý den ráno, nebo odpoledne, a koho nepotkám v Domažlicích na nádraží. Jednoho, s kterým jsme byli propuštěni, toho člověka ze Gdyně, nepamatuju si jméno, šli jsme spolu, koupil jsem si v první trafice, jsem si koupil cigára, a on zaběh za roh do drogerie a první, co koupil, byla plechovka s toluenem. Jak mu zářily očka. Určitě to nechtěl na ředění nějakých rozpouštědlových nátělových mod. Nepomůžou teda v té psychiatrické léčebně. A druhý den, počkej Martine ještě, a druhý den na tom domažlickém nádraží, já potkám tuhletoho kluka ze Gdyně. Vyválený od bordelu, špinavej, rozsekanou tlamu, zertu mu ještě kapala krev, a on tam, ahoj, my jsme se včera viděli, rozloučili v Dobřanech, my jsme byli spolu v Blázinci. No, jak ty na mě lidi koukali, chápete to jako? Já tam měl psíka a teď oni tam na mě koukali, jak opravdu na cvoka. Já už tohle nějak nevnímám, jo. Ty lidi prostě nemůžeš brát, je to jejich volba, se dívají, jak chtějí, prostě buď si chtějí ověřovat informace, chtějí vidět, anebo když na tebe budou takhle koukat, tak oni jsou za blbce. Ale ty lidi jsou prostě za blbce. Ale jako člověk by se musíš si udělat nějakou rezistenci vůči tomu. Já mám třeba tu výhodu, že já tu rezistenci mám od samotného počátku, mě vůbec nezáleží na tom, co se o mě lidi myslí. Jo. Je to úplně ukradený. A proto spousta lidí mě říká různé věci, mě to je fakt jedno. Mě to naučil až jeden člověk Ale mě tuhle to může, já jsem ještě na úřadu práce, a mě tuhle to může být problém pro budoucího zaměstnavatele. To je 100% problém. To je 100% problém. Jak někteří, kteří neví pravdu, jak to bylo od samého začátku, na mě koukají. Ty si myslíš, on je opravdu pošáhnej. Ne, tohle je 100% problém, zvlášť když fungují internetový vyhledávač. U každého zaměstnavatele musíš mít vstupní prohlídku. No. A tam se ti to objeví. Ale my ten problém máme všichni, už jenom tím, že já se tady prezentuju, tak pochybuju, že mě někdo jen tak zaměstná, pokud se mě někdo někde vyhledá. Jo. Tobě to je vlastně skoro jedno už, jsi seš v důchodu, takže ty máš to štěstí. No.
Takže tak to je, prostě lidi jsou takhle likvidovaný tím tím způsobem. Ono se řekne, že ne, ale neseženeš práci, jdeš do exekuce, půjdeš na ulici, půjdeš do vězení. A o tom to je. O tom to je, a takhle to je... se likvidují lidi. Dnešní systém je o tom, že největší jako ponižování a největší problém je v podstatě až v dnešní době, až v 21. století, paradoxně. Já jsem se na základní škole, na střední a tak dále, jsem se učil o tom, jaký tady byly různý režimy, co se dělalo, co se prostě dělo ve středověku, co se dělo dřív, jaký byly náboženský nebo jsou náboženský různé praktiky, ale dnešní režim je v podstatě na tom úplně, nebo dnešní doba je na tom úplně nejhůř. Ono to tak jako nevypadá, ale je to tak. No jsou to horší 50. Máš leta. Naprosto pravdu, já jsem v tom takzvaném totalitním režimu žil. V 54. jsem se narodil, tak od 60. jsem to měl všechno naprosto jasně. A můžu ti říct, v životě by mě ani nenapadlo, jaký hrůzy nás čekají a co se může stát. Věci, o kterých jsem považoval, že jsou takovou jistotou jako vzduch kolem nás, že můžou zmizet. To je takovýhle paradox. A myslím si, že dneska... Vlastně ve škole tě učí takovýhle věci a teď si říkáš, v jaký seš době, jak se vlastně máš relativně dobře. Dospěješ, otevřeš oči, prohlídneš ty média, co se vlastně děje, teď se setkáš s těma lidma, co se děje vlastně za tou oponou. Ty to nevíš jenom proto, že jsi neměl internet a že jsi prostě nebyl v té sortě lidí, kteří tě neznají, nemají důvod se s tebou o tom bavit. A teď díky internetu, který zatím ještě je svobodný, ale už se nám ho taky snaží uskřípnout vys různých blokace na Facebookcích, teďka, že Centrum.cz pana Bakaly, velká kauza, že blokuje e-maily, který mají třeba určité odkazy nebo něco takového, jo, různé tyhle ty sociální sítě, jo, to tě prostě blokuje a dělá to takový problémy, že ty vlastně máš jenom velmi těžkou jakoby možnost, jo, se nějak, jak se jako bránit v tomhle tom systému, no velmi těžko. Jediná poslední možnost je buď ten internet a ty různé články těch alternativních médiích. To je ta základní věc. Nebo aspoň ty videa, které zatím ještě teda tady můžu dělat, ale teď jsem viděl reportáž v televizi Prima, něco o GDPR, nevím, jestli nám to něco říká, to je jakási nová evropská legislativa na ochranu osobních údajů, když to řeknu hodně zjednodušeně. A televize Prima, nevím, jestli jako do jaký míry o tom něco ví, tak v podstatě odvysílala, že nebudeme moc možná ani točit tohle, co tady točíme dneska. Protože já o tom, že se tady bavím s váma, že tady vyslovím vaše jméno a tak, tak spadá nebo bude spadat možná pod ochranu osobních údajů. Já nevím, jak to je ve skutečnosti, protože každý ten právník nebo advokát to vykládá jinak. To je taky záležitost zajímavá, že vlastně tady máme takzvaný právní názor a ne právní fakt, že zákony jsou psaný takovým způsobem, aby se na to dělali různý soudní rozhodnutí a z toho se pak vychází, až jich je moc, tak potom se objeví zase nějaký inteligent, který napíše novou knihu zákonu, novou sbírku, objeví se nové zákony nebo novely těch zákonů, všechno jede na novo, to je všechno jeden velký biznis, jedna velká mafie, jo. Ale jako... Jak se ta člověk vlastně může bránit, jo, v té době, no. Vlastně nemůže. A nemůže. Proto tady máš odpověď tyhle ty příběhy, o kterých jsme dneska mluvili. Jak dlouho budu moct já třeba natáčet tyhle ty videa, jo. Než bude GDPR? To je na tom to nejhorší, ta bezvýchodnost, jo. Protože oni si mysleli, když uchopí mainstream, hlavní média, a budou dělat ty vymývačky pravidelně, takže ten národ zvalchuje. Ono to funguje v Americe, ono to funguje v Jižní Americe, něco v té Africe. Jenomže Slovani mají jednu nepříjemnou vlastnost. Oni mají, já tomu říkám, genetická paměť. To je vlastně zkušenost dlouhodobá s různými totalitami a s různými zachvátčiky, nebo jak bych to řekl, s různými útočníky. Aby jsme si vypěstovali obrovskou citlivost na mocenský manipulace. A my to, si to ani třeba neuvědomujeme, ale vnímáme to. Proto ty technologie vymývání mozku, které fungují ve většině světa, tady nefungují. No. Dokonce, protože ta Česká televize nezná míru, jede podle mýho názoru, jede podle nějakých směrnic z Ameriky, tak ona to přehání. Ale tím dosahuje pravýho opaku, že ty lidi si začínají uvědomovat ty lži a přestávají tu Českou televizi sledovat a přestávají jí věřit. Ale on je to neustálý boj o moc, jo? To máš vlastně boj o moc různých oligarchů, kteří zápasí mezi sebou. Já to srovnávám velice rád s filmem Highlander,
aneb zůstat může jenom jeden. Jo. Kdy nakonec stejně zbyde jenom jeden oligarcha, který už bude mít pod sebou naprosto všechno. K tomu vede vlastně kapitalismus a monetární systém. Ale jak jsi říkal, s tou genetickou pamětí, ona taky hodně záleží na tom, v jakém regionu se nacházíš, jak seš vychovávaný a s čím přijdeš do styku. Takže my vlastně v tomto našem regionu máme určitý... My jsme tady takový, no, takový pelmel různých světových těch uvozovkách DNA, protože tady prošlo všechno možné od Keltů přes Slovany a já nevím po co. A proto já říkám, že s trochou nadsázky tady se může, ale taky nemusí změnit historie světa. Jestliže se nám tady v Čechách podaří nastolit systém, který bude spravedlivý pro všechny, který bude dodržovat rozumné zákony, nad kterými bude stát etika a nějaký vyšší principy mravní, který bude ctít odkazy předků, který se bude bránit proti tomu, té islamizaci, který ochrání klasickou rodinu a tak dále a tak dále, tak v tu chvíli vlastně se najednou světu ukáže, že to jde. Že to chce určitou statečnost osobní, určitou míru prozření, osvícený vědomí trošku a že to může jít. Ale bude to už na jiném principu, na jiných, úplně na jiné struktuře, na jiném systému politickém a bude to stát na hodnotách, na těch základních hodnotách, to znamená úcta k životu, skromnost, pokora, pravda a tuhle ty věci. A na tom, když se to vybuduje, tak bude nový systém, který světu ukáže, ano, ono to jde. Víš, co se mi Aldo hrozně líbilo? Takový ty starý český nebo československý filmy černobílý. Jak se tam ty lidi k sobě chovají, já se na to dívám moc rád, jo. Na vás to Buriana ano. A tak dál. To je trošku něco jiného, jo. To jako ta úcta z toho Češí. No a vlastně pro nás budíš z tohohle všeho jedna pozitivní informace, že tím, že po nás takovým způsobem jdou na všech frontách a přitvrzujou a jdou už i po, nejen po sociálních sítích, ale i po těch mailech a telefonech a nevím, čem ještě. Takže vlastně nám dokazujou, že děláme správnou věc. Protože bráníme tím, co děláme, aby se lidem vymývalo myšlení, aby se jim vymydlilo vědomí a tím pádem i svědomí. Tady je potřeba říct divákům, aby nevěřili ničemu, co, o čem se tady dnes bavíme. Aby to dělali tak, že se podívají na to, co jsme si tady dnes, o čem jsme se tady dnes my bavili, aby si sami ověřovali informace, jak od nás, tak z mainstreamu a co jim do sebe bude zapadat, tak je pravděpodobné, že to bude. A tě doplním. Moje osobní zkušenost, aby zase někdo neřekl, že šířím fejky, je taková. Říkáme, nevěřte nám. Že když si nejsem jistý z těch informací, které mi přichází a chci zjistit pravdu, tak se podívám, co o tom říká Česká televize, potažmo Český rozhlas. A jestliže oni něco neustále dokola omílají, tak vím, že to je fake, že to je podvod, že to je lež. A jestliže o něčem nemluví a zatajují to a popírají, tak vím, že to je pravda. Ale to je zase můj nepochybně mylný názor, který je ovlivněn ruskou propagandou. Jo, to jsme zpět u Putina. To jsem zapomněl říct. Jasně. Máš ještě něco teda, abychom se vrátili k tomu tématu, něco ještě k té psychiatrii? Já si myslím, že bych chtěl říct, že více informací bude časem. Dobře. Jsou věci takže ještě, které nechci pouštět do éteru. Dobře, tak jo, takže já děkuju moc za rozhovor. Opět jako v předchozí části odkáži na text pod videem, eventuálně na naše interforum, interforum.cz. V sekci jiného média najdete vytvořené diskuzní vlákno, kde budou informace o tom, o čem jsme se tady dnes bavili. A pokud vás bude cokoliv zajímat, budete mít jakékoliv dotazy, tak se můžete zaregistrovat nebo přihlásit do tohoto interfora, své dotazy pokládat do tohoto diskuzního vlákna, které bude vytvořené a my vám zprostředkujeme reakce buď Honzy Dlouhého nebo Oldy Lukáše, mě nebo v podstatě kohokoliv z československé alternativní scény, koho si budete přát. Takže já vám děkuji a někdy příště. Taky. Díky, Martin. U dalšího pořadu jiného média. Na viděnou a na shledanou. Na shledanou.
Ooh.